Dobrý podvečer, přátelé, vítám vás u pořadu S penězi v pohodě. Já se jmenuji Josef Rencl a jste na stránce Být v pohodě. Tak dneska bych tu přivítal milého hosta, jedná se o Miloše Škorpila. Já vás zdravím, Miloši. Tak, já taky zdravím, pokud mě vidíte. Pokud se vám tento rozhovor bude líbit, doufám, že ano, sdílejte, ať všichni lidičky, všichni, kdo mají rádi běhání, sport a všechno okolo toho, se dozví spoustu zajímavých věcí, které tady zazní. Tak já bych něco o Milošovi vám přečetl. Miloš Škorpil je ultramaratonec. Už tohle zní velmi zajímavě, musím přiznat. Běžecký trenér a propagátor běhu a zdravého životního stylu. Ale pozor, také spisovatel. Miloš provozuje vlastní běžeckou školu a najdete ho na www.běžeckaškola.cz. A jednu takovou maličkou zajímavost, například 3krát oběhl Českou republiku. Bylo to 3krát, že jo? Bylo to 3krát, no. Bylo to 3krát. Tak a jestli můžu první dotaz, Miloši, já bych se chtěl zeptat právě na to ultramaratonce, protože když slyším takový ten název, tak si pod tím neumím jakoby nic představit. Jako Supermana znám, ultramaratonce jsem žádný ještě nepotkal. Co si pod tím mám představit? No tak obecně jako se říká, že ultramaraton začíná tam, kde končí maraton, to znamená všechno delší než ten maraton, ale je to dost takový zúžený pojem nebo pojetí, protože vlastně jakoby závody ultramaratonu jsou různý, že jo? Buď jsou na nějakou vzdálenost, tam to začíná většinou na těch 50 kilometrech, pak kilometrů, že jo, Spartathlon 246 a dneska se běhá těch ultramaratonů spousta, nejenom po silnici, ale jako trailový v horách a podobně. Pak ten ultramaraton může být několika denní záležitost, to znamená, nebo několika hodinová, že běhají se 6 hodinovky, 12 hodinovky, 24 hodinovky, 48 hodinovky, 6 denní. Dokonce v Americe se běhá v nějakých 1000 mil a takovýhle ty závody. Ale to je všechno ultramaraton. Všechno další prostě, co je maraton, nebo svým způsobem, co je delší třeba než když vezmeme těch 6 hodin. Děkuji za vysvětlení. To znamená, že a rozdělují se ty běžci na maratonce a ultramaratonce, že třeba ty, kdo běhají maraton, už neběží ty ultramaratony? Je to tak, nebo? Spíš je to tak, že ten maraton je pro ty ultramaratonce je taková disciplína, kde začínají a svým způsobem, když vezmu třeba, když chcete zaběhnout dobře 100, jako taková hranice jakoby výborný výkonnosti je pod 7 hodin, tak tam by měl ten ultramaratonec umět zaběhnout maraton za 2:30. Takže vychází, ta 100 třeba vychází, nebo je hodně podobná tomu maratonu i tomu ten trénink, akorát samozřejmě se tam běhají větší vzdálenosti, že jo, v tom tréninku. A rozlišuje se to třeba v terénu, že někdy se ty maratony běhají právě v kopcích, někdy se to běhá po rovinkách v městech? Je to v tom rozdíl? No tak samozřejmě jako je v tom velký rozdíl, jako jestli člověk běží po silnici, že jo, někde po rovině. Jako třeba u nás se běhá takový nejznámější se běhá 6 hodinovka a 12 hodinovka ve Stromově, jo. Pořádají žáci z Činmoje nebo 24 hodinovka na Kladně, ale taky se běhá třeba MUM, což je závod, nebo dneska je to spíš takový i tréninkový session na 7 dní, kdy každý den ty účastníci běžejí maraton. Když začínal ten MUM před nějakýma, já nevím, už 20 lety, tak to bylo 10 maratonů v 10 dnech, dnes je to 7 maratonů v 7 dnech a týden potom se běhá transmoravský masochistický maraton, což je 100 mil. Masochistický, no. Protože se tam i přes Moravský kráz a běží se to v červenci, takže většinou i ta teplota je velká, že jo, a teď
je vlastně v tom dělíku tam kolem těch skal, tak jako když se běží zpátky, tak je to tam opravdu maso, no. Takže když ten člověk je na to připravený, jsou tam občerstvovačky, tak přece jenom ta teplota a ty podmínky vnější hrajou velkou roli. No a pak se běhají takový třeba kolem Mont Blancu a takovýhle ty závody, že jo, už dneska dá se říct klasický traily, vícedenní nebo hodně dlouhý a říká se třeba, když to vezmu maraton jako takovej, tak já mám hrozně rád alpský maratony, třeba Jungfrau, Zermatt a tak. A tam se vlastně bere v úvahu to převýšení, tam je to převýšení mezi 1600 až 2000 metry, že jo. A tam dosahuje třeba na rovině, tak si musí připočítat zhruba 1/3. Aby věděl... Jak to potom, když běžíte, já si to nedokážu představit, jsem tam nikdy neběžel, jak to je s tím vzduchem, tam je přeci řidčí vzduch v těch 2000 metrech, jak to udecháte? Blbě. Jako jestli můžete říkat třeba rychlejš nebo pomalejš, jestli na to je nějaký grif, nějaký fígl? Jako spíš se jako na to trénuje s tím způsobem, že tam člověk buď tam přejede na poslední chvíli, aby v podstatě ještě nezačala působit, dá se říct, taková trošku horská nemoc, nebo prostě, že to tělo si žádá víc kyslíku, a nebo se tam jeden dřív, aby si člověk na tu vysokou vejšku nějakým způsobem zvyknul. No. Ale každopádně, když jsem běžel třeba poprvé ten Jungfrau maraton a dostal jsem se do těch vejšek na těch 1800-1900 metrů, tak už se tam hodně blbě dejchalo, bolel hlava a tak. Něco podobného, horolezci do hor a jdou příliš rychle, jako nezvykají si na tu nadmořskou vejšku. Děkuji. A k tomu mě napadá ještě jedna otázka teda. Jak řešíte teplotní rozdíly? Protože samozřejmě tam musí být zima nahoře už potom. Tak jako většinou se tyhle ty závody běhají v létě, takže tam jako nějaká, jako ano, je tam třeba rozdíl 5-10 stupňů, ale pokud je 30, tak je to příjemný, že jo? Nebo a tak většinou si stejně člověk bere, protože tam v horách se ty podmínky, že jo, povětrnostní rychle měnějí a tak si člověk vezme třeba kolem pasu nějakou lehkou větrovku nebo něco podobného a když mu tam bude chlad, tak si to na sebe natáhne. No. A je potřeba si na tyhle závody nějak klasifikovat, nebo prostě se může přihlásit kdokoliv? To je v podstatě akce od akce. Na některé závody člověk může se přihlásit bez nějaký klasifikace. Pak třeba jako je ten Spartatlon nebo kolem toho Mont Blancu a takovýhle, to znamená takový akce, které už jsou, které samozřejmě mají nějaký strop, co se týče účastníků, tak tam mají klasifikace, musí si ty lidi vlastně vyběhat nějaký body v jiných závodech, kde vlastně dokážou, že jsou opravdu dobrý a že jsou schopní zvládnout takovýhle šílenosti. Celkem pohodě. Ale vypadá to, že pro vás je to zábava pořád. No tak pro mě je to zábava, teďko já už těch závodů moc neběhám, jako teď dá se říct, že od té doby, co mám běžeckou školu, což je 11 let, tak už se spíš věnuju přípravě jiných lidí a to svoje závodění mám spíš opravdu takový koníček nebo zpestření toho života, ale vím, že už dneska nikdy jako 65 nebo 660 nezaběhám ty výkony, co jsem běhal, že jo, v těch 35, že jo, to prostě čas nezastaví, i když říkáme s manželkou věk je jenom číslo, tak samozřejmě to má určitý hranice. Chápu. Já jsem rád, že jste zmínil tu běžeckou školu, protože na náš pořad se kouká nebo sleduje nás spousty žen a vy vlastně máte vyloženě dámský běžecký klub. Tak kdyby některé ženy se chtěly přidat a začít s vámi běhat, jak by to měly udělat, nebo co by proto měly udělat?
Takhle ten dámský běžecký klub, to už je trošku taková historie, ale nechali jsme to, protože samozřejmě je spousta, jak říkáte, je spousta žen, který dneska běhají a tohle to vzniklo ve chvíli, kdy jsem ještě společně s Ranček, že jo, kdy těch žen opravdu běhalo pomálu, tak byla snaha je právě přivést k závodům. Jsme tam měli program, tak tam byl program Women Challenge, což se vybíralo nějakých 10, 12, 15 žen vždycky před sezónou, který jsem já potom připravoval na to, aby uběhli půlmaraton a maraton v Praze. Ale tak se postupně začaly přidávat další a další závody v rámci toho Rančeku, že jo, ty Český Budějovice, Olomouc, že jo, Ústí a tak dále. Tak už to ztrácelo tenhle ten charakter a je těžký připravit kohokoliv, ať už je to žena nebo muž, když začínají a předtím neběhali, tak aby najednou oběhali nějakých 8 akcí za rok a ještě byli zdraví, že a užívali si to a podobně. No. Takže to začalo v téhleté době a my právě na běžecké škole máme rubriku, nebo dneska už na té staré, na tom archivu běžecké školy, protože vlastně teď už měsíc jedou nové stránky, na kterých jsme vlastně pracovali, dá se říct, 3 roky. A tak v tom archivu, tak tam je rubrika Ženy v běhu. Jo, takže právě dávali s manželkou hodně články, které byly věnované vysloveně ženám a z toho se odvodil vlastně i ten dámský běžecký klub. Takže teď já sdílím na ten dámský běžecký klub vlastně věci obecně, nejenom pro ženy, ale pro všechny. No. Takže na to plynule navázala ta běžecká škola vlastně teďkon. Teďkon jako běžecká škola, že jo, to zůstala stejná doména a v tom jsou vlastně všechny věci, které tam byly za těch 10,5 roku, který jsme tam dali ty články, nejenom moje, ale i těch dalších lidí, kteří tam přispívali. A právě ta nová běžecká škola trvala tak dlouho, protože já jsem pořád nevěděl, co s tím, co vlastně s těma všema článkama, protože převést všechno na novou vlastně doménu, nebo ne doménu, ale novou formu, z té staré nebylo možné, protože bychom to tam převedli, jednak bychom to zahltili a už by to zase nevědělo, jak to má fungovat, že jo? To je jedna věc. Teď a pak tam to je takový archaický, když to řeknu, systém ještě, kdy mi to dělal kamarád a ty příkazy, které jsem tam dával, aby to vypadalo, jak to vypadá, tak jsem to tam dával do hranatý závorky a podobně, že jo, dneska už tohleto se nic nedělá, takže takovýmhle způsobem, takže převést to na nějakou platformu moderní ani technicky možný nebylo, tak mě pak právě napadlo koupit jednu doménu právě, ten archiv běžecké školy a tam jsme se domluvili, že to vlastně dáme a ty lidi mají možnost teda ty články, na který byli zvyklí si vyhledávat, pročítat, že jo, když na ně přišel čas, tak to tam mají a mají to tak, jak byli zvyklí. Super. Takže pokud bych teďkon já se rozhodl, že s vámi chci začít běhat, chtěl bych se přihlásit do té běžecké školy, tak jak to mám udělat a jak to pak dál funguje? Jaké jsou tam návaznosti? Takhle, to funguje tak, že vlastně já dělám hlavně to dneska, že buď teda píšu lidem tréninkový plány, to je jednoduchý, že člověk, když se chce na něco připravit nebo začíná běhat a chce to dělat jako dobře metodicky, aby to směřovalo k tomu cíli, který si vlastně zadá, ať už třeba snížit váhu nebo zlepšit zdraví, zlepšit fyzici, běhnout 50 kilometrů, půlmaraton, maraton, ultramaraton, že jo. Tak podle toho já mu zpravuju ten tréninkový plán a pak spolu komunikujeme vlastně pomocí buď, že mi napíše SMSky přes Messenger, přes WhatsApp nebo maily a vlastně spolu tím způsobem řešíme věci
který nastanou. A potom já hlavně lidi učím, jak já říkám, běhat, protože většina lidí, kteří dneska běhají, tak díky tomu, že začali běhat nějak, jako třeba i ve vyšším věku, nebo nemusí být ani moc starý, ale prostě nikdo je neučil technicky. Tak a vlastně dělají to, co vidí. A 90% lidí běhá technicky špatně, tak provádí něco, čemu já říkám pracovně chůze se skočnou chůzí. Protože to má víc aspektů, který odpovídají té chůzi, a jediný rozdíl mezi chůzí a chůzí se skočnou je to, že jsou chvilkou oběma nohama ve vzduchu. Že? A při chůzi, jak víme, dát jednou nohou na zemi. No. A oni se dostávají do toho vzduchu, se dostávají odrazem, to znamená vyskočí, že jo, a je tam, když se člověk potom dělá nějaký video, když se nechá nafilmovat ze strany, a tak je tam vidět, jak tam prostě pořád je nahoře dole a dopadají, samozřejmě se řeší v běžeckém světě, v běžecké komunitě, jestli došlapovat na špičku, na patu, nebo co je správně. Ono je to vlastně tak, že člověk došlapuje na bříško, to znamená na tu sice přední část nohy, ale není to vysloveně na špičku. A když se o tohleto lidi snaží z toho stylu, který praktikují, tak jim to nikdy nejde, protože když chcete správně běhat, tak musíte vlastně kopat se do zadku. Jako když běžet ty běžce tmavé pleti, aby mě nikdo nenapadal, tak je to o tom, že opravdu zakopáváme a ta noha nám spadne pod to těžiště, že pod nás, a dopadne správně právě na to bříško, pak je pata, případně když běžíme rychle, tak se ani na tu patu nedostaneme. Když má ta bota, že v který běžíme, nějaký větší drop, to znamená větší rozdíl mezi patou a špičkou, takže nás to potom ta bota žene. No a zase se odvalíme dopředu, že jo, na tu přední část nohy a přeletíme přes tu nohu. Vlastně v oběhu se říká jinými slovy, že je to kontrolovaný pád. Takže a to jsem neslyšel. To znamená, že když dopadnu, tak bych o tu nohu zakop. Že? Umíte si představit, když zakopnete, tak víte, že jo, na čumák. A to je právě ono, jo. My bychom měli v podstatě jako pořád nohu zakopávat a pořád mít ten pocit, že letíme na ten čumák. Pak letíme, že jo. Pak je tam ta letová fáze. Pokud ale došlo od sebe, tak tam ta letová, tak to není kontrolovaný pád, protože já v podstatě se brzdím pořád, že jo. Já vždycky dopadnu, nějak přejdu tím tělem přes tu nohu a pak pokračuju zase v tom pohybu dopředu, no. Takže je to takový rozpádaný, je to až o 20% energeticky více náročný, to znamená, že lidi, když já jim třeba začínám s těma pracovat a napíšu jim, že mají běžet na 80%, spočítám jim to, nebo to mají změřený na nějakém zátěžovém testu, tak mi říkají, ale to já budu chodit. Protože ten styl běží, tak je opravdu o těch 20% těžší. Znamená, že i ta zátěž na to tělo, na to srdce je o 20% těžší, větší. Znamená, i ten tep nám od těch 20% okamžitě vzroste oproti tomu, když kdyby jsme běželi technicky správně. No. Ale ono je asi i důležitý u toho správně dýchat, že jo, taky u toho běhání. Nejenom zakopávat, jak říkáte, nebo mít kontrolovaný pád. No, to je vlastně, co se týče dechu, tak vlastně to je o tempu, že jo. A tam platí jedno absolutní pravidlo, co se týče dýchání a tempa, že nikdy nejsme schopni udýchat tempo. Vždycky to tempo musíme přizpůsobit tomu, co jsme schopni udýchat. Jo? Zní to velmi, ale je to jednoduchý. Jako, jo? Prostě nemůžu jít nebo běžet rychlejc, protože vždycky mě to tempo dožene, že jo? Doběhnu do okamžiku, když už šlapám po dechu. Že? Už to jde do toho já si musím vůbec dostat. Jo? Takže a
jestli dýchám správně nebo nesprávně, to je další věc, že jo. Ideální je při tom běhu se naučit, aspoň na tom začátku, když se rozběhávám, se naučit nádech nosem, výdech ústy. Protože i samo o sobě zpomalí, ale ten nádech je daleko intenzivnější, dostanu daleko víc vzduchu do plic, o což vlastně jde, že jo, abych návazně dostal co nejvíc kyslíku do krve a potom do těla. A u toho dýchání právě, když se učí člověk dýchat ten nádech nosem, takový to jogínský, že jo, a výdech ústy, tak zjistí, že už vůbec není schopný udýchat tempo. Takže to je opravdu trpělivost, trvá to zhruba měsíc, než se člověk do toho dostane, ale potom, když se do toho dostanete, tak zjistíte, že začnete běhat to svoje tempo, začnete běhat rychleji a jde vám to mnohem líp. Já, když jsem se dostal k té informaci, že bych se měl naučit dýchat nosem, to mi bylo nějakých 13-14 let, jsem běhal 3-4 roky, když s tím přišel můj trenér, tak jsem říkal, no tak jako jestli to tak je, tak není co řešit, že jo, tak budu dýchat nosem, no. A vyběh jsem. Zvyklý vždycky, že jo, když jsme se rozbíhali. No a uběh jsem vždycky 400-500 metrů a lapal jsem po tom dechu. Tréninku za sebou a říkám trenérovi, hele, on se jmenoval Babuško, říkám, pane Babuška, možná je to jako dobrý, jako umět dýchat nosem, ale tady asi chybí ještě nějaká informace, kterou nemáme, jako jo. Protože jak se o tohleto snažil, tak už nikdy běhat nebudu, no. A ta informace o tom mi přišla až v roce 91, jako ta druhá, která chyběla. A tenkrát u nás vyšla knížka Tělomysl a sport, kterou napsal americký triatlet, který byl vynikající, ale a snažil se nějakých 5-6 let dostat do americké reprezentace na Havaj, na Ironmana, že to hlavní. Ale pořád končil někde jakoby pod tou desítkou těsně 11, 12, 13 a do té desítky nebyl schopný se dostat. Zvyšoval dávky u běhání, u plavání, u cyklistiky, že jo, všechno možný, ale pořád skončilo stejně těch 5-6 let. No a pak už se začal zhoršovat, že? Pak už to tělo vůbec nedávalo, protože tam je potřeba i regenerace a tak. No tak říkal, tak asi musím si přiznat, že na to nemám. No tak se vykašlal, tak jako přestal jako usilovat o tohletu metu, už se začal tak nějak jezdit, běhat, plavat jen tak víceméně pro sebe. No a protože najednou mu zůstával čas, tak šel kolem nějaký prostě vývězky a tam bylo napsáno, že tam proběhne nějaká přednáška ajurvédského doktora běhání nebo sport a prostě ajurvéda, tak tam šel, říkal, třeba se dozvědět něco nového. No a tam se dozvěděl právě spoustu zajímavých věcí, mimo jiné právě o tom dýchání a jak si sestavit ten tréninkový plán, že to není jenom o tom, aby jsme se pořád za něčím honili, že jo, a chtěli se naběhat víc a rychlejc a podobně, ale že ten trénink potřebuje mít opravdu nějaký charakter, to znamená, jeden den makám, druhý den odpočívám, ne, že bych odpočíval úplně, ale že jenom regeneruju jakoby při tom sportu, že jo, takže běžím nebo jedu nebo plavu na nějaký nízký typový frekvence a takže začal uplatňovat ty věci, které se tam naučil a šup ho, přestože měl nějaký 2-3 měsíce výpadek, tak se do té reprezentace dostal a dostal se na tu Havaj. Jo. Tam byla právě ta informace, že nelze udýchat tempo, že to tempo musíme přizpůsobit tomu, co jsme schopni udýchat. To znamená, že když já jsem potom po této informaci to začal zkoušet, takže za měsíc jsem byl schopný uběhnout 30 kilometrů, aniž bych se nadechl pusou a běhal jsem své tempa, který předtím. To je zvrat, ale úplně, že jo, úplně o 180 stupňů tohle, to zjištění. No, většina lidí, že jo, tak jako
já jsem byl vychovaný, že jo, atlet, takže tam byl takový klasický, my jsme ani neměli, že jo, čím to měřit, že jo, my jsme neměli nějaký sport testy nebo to. Jediné, co jsme měli, byly pabědy, že jo, stopky. Já si pamatuju taky. A pokud jste si tu ruku moc se s ní hajbal, tak vám to prostě ukazovalo úplně jiný časy, že jo, ta ručička, jak blázen. A takže my jsme běhali na časy samozřejmě, protože na tepy, my jsme si měřili tepy, akorát jsme vždycky doběhli, tak jsme přiložili tady na zápěstí a teď jsme 10 vteřin počítali, pak jsme to znásobili těma 6 a viděli jsme, ale neměřili jsme si u toho výkonu, že jo. Měřili jsme si v podstatě jenom, jak nám klesá ta tepovka, aby jsme mohli jít další úsek, že jo. Takže samozřejmě technické podmínky byly jiný a takže se běhalo, že jo, na časy, na tempo ale daleko lepší a efektivnější je běhat právě na tu tepovou frekvenci, protože to má vždycky ten trénink, má ten charakter, který má mít a vyvarujeme se toho, aby ten člověk se přetrénoval nebo aby se dostal do nějaký zvýšený únavy, z kterých se potom bude dlouhodobě dostávat. Mm-hmm. Vy jste zmínil ten věk tady. Tak já bych si chtěl, ale vy běháte od malička, ale pokud bych chtěl začít já, mě bude 50, anebo někdo prostě v mém věku a nikdy neběhal. Je to ještě vhodné začít běhat v takovémhle věku? Nemůžu si ublížit? Když bude ctít určitý zásady, tak si ublížit nemůže. Jo, to znamená, když přijde ke mně, že jo, podívám se na ten styl a to, každý se to může naučit. Jsem i 75letý, který se to naučil běhat technicky správně a poměrně vždycky o tom, jestli ten člověk si připustí, že je to schopný nebo není schopný, že jo. Když se tomu budu bránit, tak se nenaučí. To známe i z jiných oborů, že jo. Jako já říkám, že se asi nikdy nenaučím anglicky, ale nedal jsem tomu. Kdybych tomu dal ten čas, tak asi jo. Možná, no, ale je to taky i o tom trenérovi, že jo, dneska. Jasně, no. A potom je to o tom, jasně, ale dneska to je i o tom trenérovi, ne o tom chtění. Přesně, no. Je to o tom, jako když 50, tak asi a budete hodně ambiciózní, tak si něco uděláte, že jo? Protože se budete snažit vyrovnat co nejrychleji těm svým buď vrstevníkům, nebo ty, kteří běhají kolem vás, že jo? A to nejde, že jo? Vy máte teď máte nějakou laťku, že jo, co se týče té fyzické kondice, a s tou musíte začít. Takže já mám třeba pro lidi tréninkový plán pro lidi roční, který po letech stali z gauče. A tréninkový plán začíná indiánskou chůzí. Vůbec na začátku neběháme. A indiánská chůze, co je to indiánské, jako většina lidí ví, že chvilku běžím, chvilku jdu. A indiánská chůze akorát, že tam jdu chvilku rychle a chvilku vycházkou chůzí. A začínáme na 26 minutách, to znamená, začneme tou vycházkou chůzí, pak 2 minuty rychlou, zase vycházkou, takhle to střídáme těch 26 minut, zase končíme tou vycházkou a obden. Jo, mám to tam nastavený obden, protože aby tam nebyl, když řeknu těm lidem, hele, běžte 3x, 4x za týden si takhle, tak on si to, když bude mít čas, tak o víkendu už pátek, sobota, neděle a pak celý týden nic. A pak začíná vlastně zase... Ta regenerace pak tam není. Jo, takže to musí být v podstatě, aby se na to zvyknul, aby mu to začalo i chybět a tak. Musí být taková soustavnost, takže ideální je obden, to znamená jeden týden to mám 3x, jeden 4x a každý 4. trénink přidávám 2 minuty. Až se takhle dostanu na hodinu podle tohohle pohybu denně a když se dostanu na to hodinu, tak to vrátíme zpátky a začínáme s indiánským během. To znamená, místo té rychlé chůze
soustředíme ten běh. A zase přidáváme s tímhletím způsobem až na tu hodinu, to trvá zhruba nějakých ani necelých půl roku, obě ty fáze, a pak teprve začínáme s nějakým sofistikovanějším běžeckým tréninkem. A tam jde o to, že jako lidi mají představu, že když začnou běhat, tak je to hlavně o tom pohybovém ústrojí, že jo. Svaly, huby a ta úpony a tyhle ty věci. Ale ono je to po celém těle. To znamená, já v rámci toho tréninku, který takhle absolvuju, tak posiluju plíce, to znamená, jsem zvyšuju tu vitální kapacitu plic, když jdete na prohlídku nějakou, tak vám měří třeba, kolik jste schopný nadechnout do toho válce, je ta vitální kapacita plic, takže to se zvyšuje, to množství, že jo, který já jsem schopný nadechnout a poslat vlastně do toho těla. Posiluju srdce v tom smyslu, že na ten jeden tep ono je schopný potom do toho těla vyplavit větší obsah krve a potom musím, když se mi podaří teda posílit srdce a dostat do toho těla víc krve při tom výkonu, tak musím ještě rozšířit cévní systém. To znamená, že v rámci toho tréninku se vytváří nový cévky na konci, na periferiích, ale periferie není jenom kůže, ale i vlastně uvnitř, třeba v těch svalech nebo i v těch orgánech a tak, aby se mi zase abnormálně zvýšil tlak, že? Protože kdybych měl pořád stejný vlastně obvod nebo obsah těch trubek, tak tím, že tam dostanu víc té krve, tak by se mi nadměrně zvýšil tlak a mohl by se zase dát. Takže ten trénink je o tom, aby všechny tyhle ty systémy se naučily spolupracovat a tím já zvýším tu svoji fyzickou kondici, jsem schopný udýchat postupně i vyšší tempo, zlepšovat se a když začnete v 50, tak můžete klidně v 60 běhat ultramaraton jako nic. Jo, to bych nečekal. Já mám jednu známou, ty asi, abych tipnul kolem 35. Ona taky bydlí v Praze a je trošku při těle a řekla si, že zhubne. A tak si našla na internetu nějakého trenéra a ten jí vzal do stromovky a říkala, že asi 1,5 hodiny běhali po stromovce a druhý den nemohla na nohy, oteklý, dostala zánět šlách a jiný věci. Tak kde byla chyba potom? Jestli se můžu zeptat. Já si myslím, že nechám to na vás jako na odborníkovi, ale v čem potom je problém? V tom trenérovi asi. Chyba byla určitě v tom trenérovi, že v podstatě nevzal v úvahu její současný stav. Že jo. On vzal v úvahu, ona mu řekla, že se zhubnul, ale popravdě řečeno, ani běh je samozřejmě výborný prostředek na hubnutí, ale ideální jako u chlapů my začneme běhat a ty kila jdou dolů. Jo. My jsme jako fyzicky trošku jinak postavení než ty ženy. U těch žen to úplně takhle nefunguje. Tam funguje daleko líp spojení právě o běhání nebo nějakého tohodle aerobního sportu, že to znamená běhání, jízda na kole, že inliny, plavání a tak. Kde nějaký ten dlouhodobější, třeba ale na nižší zátěži ten výkon a pomoc a cvičení, posilování, jo? Kdy zase naopak tam pracujeme s nějakýma váhama a tak. A v této kombinaci u těch žen potom ty výsledky jsou daleko lepší a je to i o tom, že ty ženy není to jenom o té váze, že jo? Je to i o té celkové, o tom struktuře toho těla, to znamená, jako nikdy nemůžeme vytvarovat tuk, že jo. Jako, když si vezme máslo, tak jako se nám rozteče, že jo. No, jasně. Takže potřebujeme ty svaly a ty svaly nám potom dělají tu krásnou prdelku, že jo, a boky a všechny tyhle ty partie, které chceme, aby jsme měli, no. Takže je to kombinace obojího. Samozřejmě u ní třeba, když jako
podstatě byla ten případ toho člověka, který leta nic nedělal, tak jí by pomohl vysloveně třeba ten můj tréninkový plán pro ty lidi, kteří po letech stanou z gauče. On je vyložený gaučák, ano, přesně tak to bylo. Říkala, hele, začnu běhat, zhubnu prostě a nikdy neběhla a hned v té stromovce 1,5 hodiny a pak nemohla chodit týden. Vlastně, to chápu. Kdybych chtěl začít běhat, tak určitě pro to běhání je důležité vybrat si správnou obuv. Je to třeba i podle váhy ta obuv, nebo podle čeho se vybírá ta obuv? Tohle to je taková otázka, to je něco jako takhle, já odpovím. To je o tom, že to je stejně jako běhat přes špičku, běhat přes patu. Jo? To jsou takový mýty zavedený, jakoby v tom běžeckém sportu, který lidi hodně řeší. Já říkám těm lidem, když jim radím, jako jak si vybrat správnou běžeckou botu, tak samozřejmě každá ta značka, že na trhu je mraky, používá nějaké technologie, jo. A mají jiný kopyto, že jo, jako mají jiný kopyto normálně boty, které nosíme, že jo, běžně v občanském životě, takže jsou jinak široký, že jo, a podobně. A běžecký boty, základ u běžecký boty, když si jdu koupit, první věc je, že si musím uvědomit, že tu běžeckou botu bych se měl kupovat o číslo větší, než je bota, kterou normálně nosím. Jo? Jde o to, že já když chvilku běžím, tak ta klemba, ať už je v jakýmkoliv stavu, že jo, tak je to pořád pružina. A když chvilku běžím, tak když si to vezmu takhle, že jo, tak takhle mám tu klembu a chvilku běžím a ta pružina se unavuje a ta noha se takhle protáhne. A pak to jsem vůbec netušil. A pak to znamená, že narážím, že jo, vpředu do té boty, to znamená, to jsou ty modrý prsty, že jo, co slejzají nehty, odře, že jo, puchejře a podobně. První je si koupit opravdu tu botu o číslo větší. A pak já těm lidem radím, aby šli do obchodu, kde mají poměrně široký zastoupení značek a koupili si botu na terén, kterým budou běhat. A tady se dělá další chyba, že většinou ty lidi přijdou třeba do toho obchodu a řeknou tomu prodavači, protože budou běhat po nějakém písku nebo po nějakých parkových cestách, ne po asfaltu, že jo, že budou běhat v terénu. Takže ten prodavač jim doporučí trailovou botu, která má v podstatě buď minimální nebo vůbec žádný tlumivý prvky. Protože ta je dělána tak, kterému zabral, aby mi to neklouzalo, že jo. A teď ještě, když ten člověk má nadváhu, že jo, tak jako a začne běhat, začne dělat něco, co to tělo není zvyklý, tak samozřejmě je to kámen úrazu. Takže pokud neběhám vysloveně v nějakém těžkém terénu, to znamená opravdu mimo cesty, že jo, v nějakým blátivým hodně a měkkým v pomechu, že jo, nebo v nějakých dělíkách a tak si vždycky tak doporučuji těm lidem vždycky si koupit normální objemovou botu silniční, jo, která má právě i tlumivý prvky a tak. A z těch značek si nechat předložit v té svojí velikosti, co tam mají, obout si to, proběhnout se tam v tom krámě, jo, projít a vzít si botu, který jsem se nejlíp cítil, který se nejlíp cítily ty nohy. Říkám, ty nohy v tom budou běhat, jo, ta hlava. Hlavně ženy se stojí podle té barvy, že aby jim to šlo k tomu setu, že aby to dobře vypadalo, že jo, to ostatní to je... A ještě si to koupí přesně na tu nohu, že jo, velikosti, tomu říkám popelkin syndrom, že jo, známe popelku, že jo, jak si zkoušeli botu, pohádku. Takže opravdu brát tu nohu, protože aby jsme se v tom dobře cítili, no. Jo, rozhodně neplatí... Jste mi připomněli, já jen trochu odbočím. Když začínáte běhat, jo, tak to si kupte tuhletu nejdražší, ty poslední modely, ty jsou nejlepší, ty jsou
víc jakoby jsou ty nejmodernější prvky a tak. Vůbec ne, to je prostě obráceně, protože ty nejdražší modely ty jsou opravdu pro atlety, ale ne pro tyhle ty lidi. Rozumím. S tou barvou těch bod jste mě něco připomněl, protože já jsem teď byl v obchodě, jsem se vybíral nový notebook a tam právě jsem řešil třeba částečně, jestli mají v různých barvách, aby jsme měli doma různé barvy notebooku, protože jsem skupal stejnou značku, jako už mám, aby jsme si je nepletli doma. A jsem dělal svátem prodavač a já mu říkám, čemu se smějete. No, před váma tady byla jedna paní a ta řekla, že když nebudeme mít červený notebook, tak ji nechci. Nezajímalo jí vůbec ostatní technické parametry, ale prostě chtěla červený. Takže to vám naprosto rozumím. Jako zkušený běžec doporučil byste mi třeba, když bych si řekl, ano, teď si půjdu chtít zaběhat třeba za hodinku, za 2, abych si dal před tím běháním nějaký třeba jontový jonťák nebo nějaký ten energetický drink, nemyslím energetiák typu Red Bull, jo, ale samozřejmě myslím energetiák typu jako jontový nápoj nebo něco takového, abych nabudil to tělo před tím běháním. Já rozumím. Nedoporučil. A nedoporučil vám to ani po tom běhání. Ne. Ani po běhání, jako na doplnění. Takhle, po běhání si dejte radši, jako se zavodněte normální vodou, to je jako nejlepší jako na to zavodnění a pak si klidně dejte jedno pivo, jo. Tak to jsou ideální proteiny tohle. Ty jonťáky, jako to je vlastně spíš marketingová záležitost, jako jo. A pro hobby běžce to nemá význam. Jo. Tam jako, když budete stravovat přirozeně, tak v té stravě, pokud jíte dost zeleniny, ovoce a podobně, tak v té stravě máte všechno, co potřebujete. A vy nepotřebujete hodinku běhu, nebo půl hodinky, to je jedno, jak dlouho byste šel, tak nepotřebujete nakopnout, že jo, proč? Jako jo. Ten jonťák vás stejně nenakopne, jo. To by vás možná nakoplo to kafe, nebo ten Red Bull, nebo nějaký ten energetický nápoj, ale ani ty nedoporučuji, protože to hlavně třeba manažeři dělají tu chybu, nebo lidi, kteří jsou hodně pracovně vytížený, že jo, a padají, jak se říká, na ústa, tak si dají nějakou energetickou tyčinku, že jo, aby tam bylo hodně cukru, aby tam prostě šel do té krve, aby koplo, dají si ten energetický nápoj a potom zase spadnou, že jo, takže jako to je takový začarovaný kruh a to není nic o zdravém stravování, jo, nebo prostě daleko lepší si ten člověk 20, jako když je unavený, tak si dám 20, jako to dělali naši prapředkové, že? A to mi nakopne daleko víc, ale dlouhodobějšího hlediska, než ten Red Bull, jo? Nebo nějaký jiný ten energetický nápoj. Takže já říkám, jako Red Bull jsem nemyslel jako energeták, ale nějaký energetický nápoj, právě ten jonťák. Ty jonťáky taky takže radši nic, voda. Nejradši je vodu, určitě. Jo. Vy jako propagátor zdravého životního stylu, tak bych se vás chtěl zeptat, co do vašeho jídelníčku vůbec nepatří, nebo co byste vůbec nedoporučoval do jídelníčku sportovcům? Říkáte pivo po tréninku, to spousta lidí nedoporučí, ale... Takže takhle, já jsem člověk, který jí všechno, že jo, takhle, nechodím třeba do KFC, do McDonaldu, nebo do těch fast foodových prodejů, rozhodně ne, ale jinak jim všechno, takže, ale protože já vlastně celý život běhám nebo nějakým způsobem se opravdu intenzivně hýbu, tak to moje tělo, aniž by mi to dalo nějakým způsobem najevo negativně, tak je schopno zužitkovat cokoliv, jo. Ale my jako doporučuju a o to se snažíme, aby ta skladba toho jídla, ono nejde o jednotlivé jídlo, jakoby co zakázat, co dovolit, ale jako lidi obecně by měli jíst tak, aby měli
všechny ty základní složky, to znamená, tím myslím makroživiny, to znamená tuky, bílkoviny, sacharidy, přijímali během toho dne a zhruba v třetinovém rozlišení. Jo? To znamená, třetinu energie bych měl dostat těch sacharidů, třetinu z těch tuků, třetinu z těch bílkovin. A každý to makro má svým způsobem nějaký úkol v tom našem těle. Ty sacharidům já říkám, to nejsou jenom taky jako cukry, že jo, jak si lidi představují, ale prostě sacharidy jsou jednak je to pečivo, že jo, jednak jsou to těstoviny, rejže a tak, jako z toho širšího spektra, batáty. Tak ty sacharidy, já tomu říkám rychlej podpalovač Pepo, jo. Ty vám dodají tu energii rychle. A jedno, jestli to má pomalu nebo rychlej, vždycky tam ta energie jde rychle do toho těla. Jo. Proto, když si dáme nějakou tu marsku nebo něco takového, tyčinku, ne cigáru, jo. tak cítíme, že nám do toho těla stříká, že jo. A tuky, ty zase nám tu energii dodávají postupně, pomalu. To jsou takový zpomalovače toho metabolického systému. Jo? A bílkoviny to jsou hlavně stavební kameny. Z těchto staví a obnovuje samo sebe. Jo? Ať už jsou to ty svaly, nebo vnitřní orgány, nebo prostě z toho stavíme a obnovujeme. K těm bílkovinám jako takovým třeba je hrozný strach běhat ráno na lačno. Protože by jim to mohlo žrát svaly, protože jim to někdo zase takhle blbě řekl. To tělo na ty svaly sáhne, to byste měli týden, nebo já nevím jak dlouho, protože těch tukových zásob má dost, než by šáhlo na ty svaly. Takže ty bílkoviny jsou právě ty stavební kameny. A tam je akorát jedno úskalí, a to je to, že tuky jako takový jsou dvakrát tak energeticky vlastně výživný jako ty tuky, teda jako ty sacharidy a ty bílkoviny. To znamená, že co do množství, do gramů, bychom těch tuků měli jíst polovinu toho, co těch bílkovin a těch sacharidů. Jo, ale v tom dnu nebo v tom týdnu si to měří každý den, že jo, ale v tom týdnu aby jsme se měli dostat na tyhle ty třetinové hodnoty z každé té složky. A pak to bude všechno fungovat. Rozumím. Já mám jedno známého, který je taky celoživotní sportovec, ať je to běhání nebo cyklistika, k tomu ještě rekreačně hraje tenis. A já vím vždycky, když myslím, že má ten tenis jednou nebo dvakrát týdně, že chodí, ale opravdu rekreačně. A před tím tenisem vždycky si dává oběd s těstovinama. A říkám, mě to vždycky úplně nakopne, ty těstoviny. Jo, že se to dobře zpracovává, to tělo to má rádo a ještě to energeticky jakoby nakopne. Takže možná taky typ pro někoho, kdo by chtěl. Přesně, no takhle se to v podstatě, jako když jdu na nějaký sportovní, že jo, tak jako přesně tohle je ideální, prostě třeba před těma maratony, nebo tak, jako se pořádají ty pasta, že jo, což jsou právě těstoviny s něčím. A ty těstoviny právě dodají tu energii tomu tělu právě pro ten výkon. No. Já bych se chtěl ještě zeptat na jednu takovou, já bych taky říkal, taková fáma, nebo vůbec jak to funguje, když se běhá v zimě. Opravdu někdo říká rozcvičit se venku v zimě, zahřát pořádně to tělo a pak začít běhat. A zase jsem slyšel nerozcvičovat se, prostě jít ven do toho mrazu a běžet. Jo, pomaličku se rozbíhat. Jak to vidíte vy? Takhle, já to vidím spíš jako ten jde hlavně o to se pomaličku rozbíhat. Jo. Zakleknout a nerozeběhnout to tím jako nejvyšším tempem, kterýho jsem schopný samozřejmě, protože to tělo, je to jedno, jestli je léto nebo zima. Jo.
tam jde o to, že to tělo, když stanete z toho gauče, z té židle, že jo, v kanceláři, nebo z auta, že jo, protože spousta lidí si dojede někam, aby si zaběhlo autem, tak stanete a jste celý stuhlí, že jo. A takže tam já doporučuji těm obecně, aby těch prvních 10-15 minut běželi hodně volně, soustředili se na to dýchání a pak teprve přešli do toho svého tempa. Nebo jim doporučuji předtím, než vyběhnou, já tomu říkám malá běžecká abeceda, což je což jsou vlastně 3 prvky z té klasické běžecké abecedy, což je lifting, že jo, zakopávání, odvalení a já v tom mám ještě zakomponovaný nazouvání bačkor. A to nevím, co je. To je takové jenom takování z toho bříška na tu patu, že jo. A důležité je, aby člověk byl rovnej, jo. Aby byl, jakoby stál, aby byl rovný, jako když jdete, že jo. Abyste přitom propínali krásně ty a tak. A ono, když pokrčíte tu nohu, tak vlastně protahujete a zapojete všechny svaly přední části těla. Jo, od hlavy až k tomu páci. A když to protáhnete na tu patu, tak zase protahujete a zahříváte všechny svaly zadní části těla. Zase od temene až tý. A jenom lehce, že jo. Děláme to třeba půl minutky nebo minutku. Jakoby jenom to prošlapávání, ten lifting. Pak to nazahování pantoflí, to je jenom takový náznak toho zakopnutí. Pořád jsme rovný, to postavení je pořád stejný. A ta noha dělá v podstatě, když to vezmeme jako do šlapuje, tak je to bříško pata odvalení, jo? Jakože se ta noha. A pořád stejně jako i při tom liftingu. A tady, jako když už trošku víc zakopávám, že jo, tak už to protahu všechno trošku víc. A přitom se ji zadechávám, že jo, prohřejvám. Pak přijde to na zakopávání, to znamená, přitom zase stojíme, jako jsme v tom rovném postavení, ale snažíme se těma patama nakopat do zadku, že jo. Takže tam už daleko víc. No a pak přijde to vlastní odvalení, jenom že se jakoby snažíme vyšponovat na špiči, že jo, z té paty jakoby přepadnou dopředu a přitom se krásně zahřejeme, že jo, prohřejeme, protáhneme všechny ty svaly, které budeme při tom běhu používat a pak to nám trvá třeba 2 minutky tohleto cvičení a pak se postupně pomalu rozeběhneme, ale zase začneme volně na takových těch 60-70%, aby jsme se součili na ten dýchání. A to z toho důvodu, aby na tom začátku jsme to tělo skutečně zásobili kyslíkem, aby jsme rozjeli metabolismus laktátu. Většina lidí ví, co je laktát, že jo, kyselina mléčná, že je to ta mrcha, že jo, která, když se nám usadí v těch svalech, tak ty svaly bolej, že jo, jsou celý zatuhlý a podobně. A ten laktát má přesně tu vlastnost, právě snižuje pružnost těch svalů. Jo, to zakyselení snižuje. Ty svaly jsou pružina, takže když si to představíme, jako že ta pružina ztrácí pružnost, tak nám je jasný, že když tam máme hodně laktátu v těch svalech, tak nám dá čím dál tím víc práci tu tuhou pružinu natáhnout, že aby jsme se vůbec byli schopni pohnout dopředu. No, že a ten laktát, kromě jiného, je ale sacharid. Takže my za určitých okolností, za určitých podmínek jsme schopní alespoň část toho laktátu, který vzniká v tom těle jako odpadní produkt těch metabolických procesů, dál využít jako zdroj energie. A to množství, který dál jako zdroj energie, to nám nejde do těch svalů. Když se rozeběhneme moc rychle, že jo, nerozdýcháme to, nezásobíme to tělo dostatečně kyslíkem na to, aby se rozběhl ten metabolismus laktátu, to všechno jde do těch svalů a my, když bychom se už mohli rozeběhnout, tak už jsme vlastně na konci. Jo, pak nám rozeběhneme do nějakého tempa, ale ta tepovka nám prostě zrůstá, že jo, protože musíme vyvinout energii, aby jsme tuhej sval natáhli. A když se rozběhneme pomaloučku, rozdecháme to, předtím se třeba dáme ještě tu abecedku, takže po těch 10 minutách přejdeme do toho svého tempa, kterýho jako optimálního, a jsme schopni běžet po dobu, aniž by se nám ta tepovka zvedala. Jo, takže tímhletím způsobem to je dobrý tip. Začínat ten trénink a takhle to absolvovat.
A kdyby někdo třeba neznal tu abecedu, jak vy říkáte, jakou máte, stačí, aby si třeba 2 minuty zaskákal přes švihadlo? To je podobné, že jo, trošku. Pokud to zvládne, já jsem teda na to hrozný lempo. Jako dítě jsem skákal přes švihadlo a teď jsem nějaký jako na to už jako... Takže pokud to zvládne, určitě je to dobrá průprava. Určitě je to dobrý zahřátí. Já si myslím, že dneska to zvládne spoustu lidí, ale samozřejmě musí mít také to správné švihadlo. Určitě. Já jsem to zkoušel kolikrát, protože já skáču přes švihadlo poměrně často a zkoušel jsem to s těma dětskýma švihadlama, který jsem si prodloužil, to je vlastně taková šňůrná prádla, dá se říct, s držadlama, tak to se vůbec nedá, ale potřebuje to opravdu pevný švihadlo, který lítá. Super. Já bych se chtěl zeptat, ještě k tomu jídlu bych se vrátil trošku. Jste říkal, napít si můžu dát tu vodu nebo to pivko, aby dostal ty proteiny do sebe zpátky, ale jak třeba dlouho po tom tréninku je vhodné jíst, aby to tělo... Říká se zase, a možná to je zase fáma, že když se jí hnedka po tréninku, že to jde všechno do tuků. Jo? Jak je to tělo prokrvený, prostě rozbouřený, že všechno to jídlo by šlo do tuků. Jak je vhodné teda dlouho jíst po tréninku? Hodinu, 2? Nebo je to podle toho, jak má člověk spalování? Když budete mít nějaké volnější, tak jako asi se osprchujete a jste schopni za 4 hodinky jíst klidně, že jo. Mělo by to být zase něco lehčího, že jo, co mi do energii. A taky o to, co se týče toho jídla, co je meritem toho mýho běhání, jestli chci zhubnout, nebo jestli chci zlepšovat, že jo, nebo něco podobného a podle toho volím vlastně i tu skladbu toho jídla, že jo. Zhubnout, tak tam určitě to je právě ono, jo. Spousta lidí začne běhat, aby se mohla dobře najíst, jo, co si budeme povídat, jo. A přitom chtějí hubnout, že jo, takže když dělají nějaký ten výkon, tak mají pocit, že se můžou odměnit, že jo. Teď jsem běhal, že jo, něco jsem dělal, že jo, hrál. Tak můžu se odměnit a většinou se odměnějí víc, než je zdrávo a tím pádem jako ten výkon nemůže mít ten efekt, který si od toho sliboval, jo. Takže tady je potřeba rozlišit tohleto, čemu vlastně ten výkon byl a pak po těžkém tréninku většinou člověk nemá na to jídlo ani pomyšlení, jo, nějakou dobu. Třeba když se vezmu jako na maraton, tak tam si dává nějaký ty banány, že jo, nějaký to ovoce, nějaký ty ratle nebo nějaký takovýhle ty věci, někdo ty gely, když to potřebuje mít. A teď dobíhá a celou dobu se těší, že si dá nějaký dobrý jídlo. Jo. A doběhne a najednou ten žaludek, jak přestane proudit také, když se zavře, kamení, že jo, a vy si vůbec nedovedete představit, že byste si něco dali. Tam je ideální si dát nějaký teplej vývar, polivku. Ať už zeleninovou, nebo kuřecí, nebo třeba hovězí, to je jedno. Trošku nějakých pár těstovinek, nějaká zeleninka v tom. A jde o to, že ta polivka je slaná, je teplá, a je tam trošku toho tuku a mi to sklidní ten žaludek a roztáhne, uvolní, že jo. A pak třeba po té polivce, po 4 hodině, po půl hodině si dám nějaký, běžci jsou takový trošku prasátka, hodně běžců si dá po tom maratonu si dá smažák, že jo, taková smažák a hranolky, to je taková tatarkou, že jo. Dobrý po tréninku. Dobrý po tréninku, jo. Takže, ale spíš jako zase nějaký, i když třeba ten člověk hubne, tak jenom vysloveně zeleninový salát z toho asi nevyžije, že jo, takže tam by si měl třeba nějakou, že jo, trošku třeba krutího masa, kuřecího masa, nebo něco takového, ne asi červený na noc, nebo většinou, že jo, lidi chodí běhat odpoledne, tak je to spíš otázka večeře. Takže takového, ale dát si jenom nějaký listí, že jo, nebo nějaký rajčata, nebo něco, to rozhodně nestačí, no. Mělo by to být, zase ty 3 složky by tam v nějaký míře být teda přítomný, pokud už jsem je nevyčerpal jako všechny jako během toho dne, no.
Rozumím. Vy jste na začátku říkal, Miloši, že vlastně s těmi svými žáky, nebo s těmi, kdo chtějí běhat, komunikujete jak po WhatsAppu, tak třeba po Messengeru. To znamená, že teda, kdyby třeba byl někdo z Ostravy a chtěl by začít běhat, tak stačí, aby se s vámi spojil přes tyto média a vy mu třeba už na základě informací, které od něj získáte, třeba uděláte ten tréninkový plán a naučíte ho běhat takhle na dálku, toho člověka? Přesně, no. Měl jsem klienty, který jsem trénoval i do New Yorku, takže jako tam nejsou hranice. Takže to znamená, že ten člověk se třeba musí pak natočit, aby jste viděli, jak běhá a vy mu poradíte. Přesně, třeba se domluvíme, že si třeba nafilmuje ten běh, že ten styl a snažíme se to řešit i tímhletím způsobem. Jako v jednom projektu budu dělat i tréninky tyhle v podstatě jakoby online. Teď se neuvidíme, ale potom v budoucnosti je obou straně, že on bude taky připojený k něčemu, že jo, bude tam mít nějakou kamerku, já ho budu přitom vidět, takže jako to bude i tím způsobem. Což je v podstatě v dnešní době teď to, co prožíváme, že jo, s covidem, tak asi ideální řešení, protože je to tak, jak to je, že jo. Jo, rozumím. Takže jestli si dobře pamatuju a bych to shrnul, pokud chce někdo začít běhat, tak by v první řadě měl vidět proč. Jestli chce se naučit rychle běhat, nebo vytrvalostně, nebo jestli chce schodit, nebo prostě, aby měl ten svůj cíl a na základě toho cíle se potom tvoří ty tréninkové plány a vůbec všechno to okolo toho. Jo. Přesně tak, jako vždycky jde o tom, že... Protože jsme... No. No s tím běháním určitě souvisí nejenom ta fyzická potom pohoda, ale i ta psychická pohoda. Doporučujete běhat, nebo to běhání proto, aby lidé, kteří jsou ve stresu, jako jsme se bavili o těch manažerech, třeba získali tu psychickou pohodu? Pomůže jim to nějak? Uvolnit se od toho stresu, zbavit se toho stresu těm lidem? Každopádně jo, já pracuji hodně s manažerama a tam je to otázka vždycky času, že na začátku, že mi říkají, že na to nemají opravdu ani prostě pár minut času a říkám, tak domluvíme se, že měsíc si ten čas nějakým způsobem najdeš, aby si chodil třeba v obden půl hodinky si zaběhat a aby si získal nejenom ten kladný vztah k tomu, ale aby získal tu závislost, takovou pozitivní slova smyslu. A je to o tom, že ten člověk, že ho vyběhne, tak prvních 5-10 minut se mu v hlavě dějí všechny starosti, který má, že jo, práce, rodina, tohle, to všechno možný. Po těch 10 minutách to všechno ne. A ten člověk je sám se sebou a je to něco takový podobný efekt, jako třeba, když někoho potkáte a vy víte, že ho znáte, že jo, ale nemůžete si vzpomenout na jméno, kdo to je, kde jste s ním setkali, tak vám to naskočí. Ale třeba na to zapomenete, že jo, a za půl dne najednou, hele, to byl Franta, jo. Tak podobným způsobem to funguje i při tom běhu, že běžíte, že jo, teď to všechno, ta hlava se vyprázdní a teď vám třeba začnou naskakovat věci, jakoby pracovní, kteří řešíte už dlouho, jo, nějaký pracovní problém. Já říkám, tak vy potom přiběhnete do té práce, jenom rozdělíte úkoly a můžete jí běhat znovu. Ten čas, který se tomu vlastně věnovali, se vám vrátil k běhání. Takže a potom opravdu je to o tom, že spousta lidí právě na těchto pozicích nebo to běhá, aby si vyčistili tu hlavu. Aby byli aspoň, já říkám, že ten běh je jeden z mála časů v životě, kdy jsme sami se sebou. Máme čas jenom sami na sebe. Jinak pořád na nás něco útočí právě v tom světě. Já se přiznám, že já teda tolik neběhám, ale to samé, co říkáte, já mám při plavání. Zase já hodně plavu a vím, že při tom plavání já vyřeším spoustu problémů, který mám, nebo spoustu věcí mě napadne, který mě nenapadnou normálně, když nad tím přemýšlím. Takže vím, o čem mluvíte. Při tomhletom pomalém výkonu, že jo,
dlouhodobým, hlavně jako celé to tělo, prokysličujeme a tím vlastně uvolňujeme veškeré to napětí, který v tom těle je, protože i ty emoce záporný nebo prostě ten stres, který prožíváme, že jo, který si neseme v tom životě, tak to vlastně energie, kterou spálíme tím kyslíkem. Jo, ten kyslík je právě aby jsme dostali do toho mozku, aby jsme se uvolnili, aby jsme všechno tohleto odstranili. Já říkám, že zajímavé, přesto, co se nám všechno prodává, že jo, i balená voda, takže ještě si někdo uvědomil, že nejdůležitější v tom našem životě jakoby prvek je kyslík. Já říkám, jako si uvědomíte, že jídla je člověk schopný přežít měsíc. Jo? Bez vody je schopný přežít týden a kolik je schopný přežít bez kyslíku? Pár minut, že? Někdo 30 vteřin, nebo? No, je to různý. No tak většinou aspoň ty 3-4 minuty přežijem, že jo, ale jsou to minuty, jo. Tak jasný, že ten kyslík je pro nás život úplně esenciální prostě prvek, bez kterého nemůžeme existovat. A až nám ho začnou prodávat, to bude teprve. Super. Už je po 7 hodině a já bych to uzavřel. Chtěl bych vám, Miloši, moc krát poděkovat za tento velmi příjemný rozhovor. Dozvěděl jsem se spoustu nových věcí, které určitě budou k dobru i ostatním posluchačům a těm, co se to třeba pustí později, protože to bude jako záznam na Facebooku. A vážení přátelé, já bych to chtěl ukončit, chtěl bych tímto poděkovat Miloši Škorpilovi, ultramaratonci, běžeckému trenéru a propagátorovi zdravého životního stylu, s tím, že pokud byste cokoliv potřebovali, chtěli byste začít běhat nebo se naučit běhat, nebo cokoliv okolo běhání, najdete na stránkách běžeckáškola.cz, pište a určitě se dozvíte spoustu dalších věcí a naučíte se s Milošem běhat tady. A Miloši, moc krát děkuju za tento úžasný rozhovor. Já bych ještě chtěl naše účastníky... Jo, bylo to super. Tohle. Já jsem se opravdu dozvěděl spoustu věcí. Já bych ještě chtěl pozvat všechny, kdo sledují náš pořad s penězi v pohodě, aby přišli v úterý, kde bude další rozhovor. Nebudu říkat s kým, bude to zase překvapení, nechte se překvapit, nebo budou upoutávky na tyto rozhovory. A všichni, kdo chtějí znát svůj profil bohatství, běžte na stránku Být v pohodě, kde si můžete udělat v našem kvadrantu bohatství svůj profil, abyste věděli, jak na tom jste a můžete být s námi v tom, že vám pomůžeme dál k vašemu nejenom tomu finančnímu, ale i tomu životnímu bohatství, protože i v tom běhání je nějaké bohatství, je tam to duševní bohatství, které můžete získat v rámci toho běhu, uvolníte se, vyčistíte si hlavu, získáte nové znalosti a informace, napadnou vás různé nápady, spoustu zajímavých věcí při tom běhání a ještě si budete tím sportem utužovat svoje tělo. Někdo bude hubnout, někdo bude chtít běhat rychle, někdo bude chtít prostě jiné záležitosti. Tak, abych to už neprodlužoval, krásný večer všem, stílejte prosím, pokud vám ten rozhovor líbil, ať i vaši známí se naučí běhat, ať ví, kde se mají učit běhat a jak to všechno dělat. Krásný večer a krásnou neděli, zdravím všechny a mějte se krásně. Takhle.